Bylo vyčleněno přes 10 000 vojáků naší armády, to se dalo všem navýšit, přes 150 tanků, kolová technika, letectvo. Potom existovala akce Norbert, která měla podle jmenných seznamů zatknout 9,5 tisíce podle jmenných seznamů nepřátel režimu. Michal Kocáb, hudebník a jedna z výrazných postav událostí listopadu 89. Dobrý den. Dobrý den. Vydáváte novou knihu o událostech listopadu 89. Co je tam nového? Vabank. Skoro všechno. Všechno? To hodně, no. Tak Jak pro koho? To je zajímavé. Jak pro koho? Samozřejmě pro historiky, kteří se tím do hloubky zabývají, jako je třeba pan Sů, který to popisuje už v několika knihách, nebo pan Žáček, který vydal řadu knih se svědectvím, nebo výslechy různých příslušníků STB a komunistů, tak ti do toho vidějí víc, tak ti tam samozřejmě najdou méně nového. Ale proti tomu, jak se to traduje, co se tehdy stalo, jo, proti jakoby tomu verbálnímu předávání informací je tam spousta věcí nových a řekněme i přelomových. Co je ta přelomová věc? Budou se měnit učebnice s tím, jak se tedy tragicky mluví? Já nevím, co je napsáno v učebnicích. No, právě. Takže jestli se budou nebudou měnit, to samozřejmě vůbec netuším. Ale každopádně se v této knize dozvíte den po týdnu. Ale opravdu den po dní, pondělí, úterý, středa až do konce prosince a plus potom měsíc po měsíci ještě období odsunu sovětských vojsk a zbavení se naší okupace, tak se dozvíte všechno, co probíhalo na té mocenské úrovni. Takýhle se věnuje jenom tomu, co já jsem zažil, nebo co s Michalem Horáčkem jsme zažili, co jsme zažili Václavem Havlem, ale dávám přímá svědectví a abych nebyl podezírán z takové fabulace typu vzpomínky starých zbrojnošů po 30 letech, jo, tak to všechno dokládám dobovými dokumenty a přepisy, jakoby nespochybnitelnými fakty, jako jsou přepisy magnetofonových třeba pásků, anebo svědectví, denní svědectví české nebo československé televize v té době, rozhlasu a tak dále. A mám to za knihu informací, nikoli názorů. Skutečných informací. To prostě jsou informace. Tak. Prostě. Já jsem si tam omezil ve svých vlastních interpretacích, to ať si potom si interpretuje každý, jak chce. Jenom dvě věci jsem dal do, nebo jednu věc jsem dal do epilogu dvě, a to je brutální zásah na národní třídě a mrtvý student, kde já na 95% řekněme, vím, jak už to bylo, nebo jsem se dopídil. Ale dokud se neotevřou moskevské archivy, tak to nemůžeme říct na 100%, jo? Protože materiály STB z tohoto období byly téměř 100% skartovány, anebo alespoň nevím o něčem, co by se dochovalo. Rozumím, mrtvý student Šmíd, to je jedna z klíčových, možná nejklíčovější informace 17. listopadu. Z dnešního pohledu se jedná o takzvanou falešnou zprávu, čili fake news. No, to byla fiktivní zpráva, ale bylo to součástí plánu. Říkám, 95%, jo, teďko by mě někdo nechytal za slovo, protože tady se to nedá dokumentačně nějak moc podložit. Dá se to podložit výslechy svědků, různých SNBáků, STBáků, komunistů, to ano, ale nikde nemáme jistotu, kdo si co vymýšlel, že jo. Ale podle všech ukazatelů, jak říkám, na nějakých 95%, tak to byl pokus o vnitrostranický půjč, pokus o sesazení Jakešovy jakoby kamarily, a byl organizován z Moskvy a zasvěceno do toho na naší straně bylo jenom několik málo lidí, kteří prostě společně s těmi Sověty vytvořili tehdy proti Jakešovu nařízení nezasahovat v žádném případě. Situace prostě těsný, hnali tam ty jednotlivé jednotky veřejné bezpečnosti, často i přes vůry těch velitelů, těch jednotek, jako proč, když máme příkaz nepostupovat. Natěsnali, výsledkem toho byl mrtvý student a mělo to rozpoutat něco, jako bychom si
představili, třeba teď, když zemřel Jan Kuciak na Slovensku, ano. Tak víte, co to z lidmi udělá. Taková. No, vnese to takovou nejistotu, no, prostě docela té nejistotu, ale hlavně to radikalizuje lidi k projevu občanské neposlušnosti a oni si to představili tak, že vystoupí nějaký reformní komunista, řekne, ejhle, jakéž už neví, co činí, buď to zešíl, nebo mu vypadly úplně, vypadla kontrola mocenských složek z rukou, je potřeba okamžitě sesadit a na jeho místo by nastoupil potom nějaký takzvaný rozumný třeba komunista. No ne, Čalfa v žádném případě, ten nebyl ještě ve hře, ten v žádném případě ne, ale mohl to být třeba Miroslav Štěpa, nebo Hagenbart, nebo já nevím, kdo, to nevíme, kdo by byl. Takže byl, promiňte, je to, prostě byla to hra komunistů o moc, kterou nezvládli. Kterou nezvládli, ten druhý krok, o který vám teď říkám, že by se prostě někdo za to postavil a sesadil do Jakešovo křídlo, ten nenastal. A nastal až o týden později, ale velice vyměkčené podobě na mimořádném zasedání UVKSČ 24. listopadu, kde sice došlo k této výměně, tehdy padl Jakeš, celé politbyro s ním, ale to už bylo pozdě, protože celou akci Šmíd nebo mrtvý student vlastně zcizili komunistům a potažmo i Sovětům naši dizidenti a Petr Uhl to rozhlásil do celého světa, Jan Urban volal Sacharovovi, i když to mohlo být omylem nebo neomylem, to je jedno. A víme, dozvíme se toto, jak, no to jak, už víme. Skutečně, jak to bylo? To víme, to víme. Tohle, co vám říkal, říkám, víme. A ještě to řeknu jenom. A ta nevraživost a posléze i nenávist demonstrantů se stočila proti KSČ jako celku a pak už tam nehrály nějaká křídla roli. Jo. Co nevíme, je přesně ty osoby, které zatím stály, tak určitě to byl generál Lorenz, určitě to byl, nebo z velkou pravděpodobností to byl Rudolf Hagenbart, 13. oddělení UVKSČ, které mělo na starosti silové složky. Byly tam určitě nějaká struktura pod Lorencem, Vykypěl a tak dále, to je pár lidí, Vyčánek z městské správy STB, ale úplně přesně nevíme, kdo do toho byl jaksi zamotán ze strany komunistů, a to proto, že všichni mlčí svorně, no já se jim nedivím. Řekněte mi, byl někdy moment, kdy to všechno, když to řeknu lapidárně, všechno mohlo skončit úplně jinak? Tanky v Praze, stabilizace společnosti? No bezesporu, o to právě šlo, jo. A naše iniciativa Most, která už začínala prokopávat jakoby tunel s Adamcem od 19. září. Jo? My jsme už od 19. září vstoupili do jednání tehdy s jeho poradcem Oskarem Krejčím a posléze i s Adamcem samotným. Tak se shodla s těmito dvěma nomenklaturními komunisty, kteří neustále zdůrazňovali, no, že chtějí udržet socialismus a že ani nepřipává v úvahu, aby KSČ se vzdala svého vedoucího postavení. Tak s nimi jsme se shodli na jedné základní věci, což nám umožnilo spolupráci, že ale tentokrát už ne za cenu krve. Jo? Čili oni nechtěli, aby prostě zasáhli, do toho zasáhla armáda, veřejná bezpečnost, nebo teda SNB, státní bezpečnost. Proto udělal Adamec velmi mnoho. A na tom zmíněném 24. listopadu na mimořádném zasedání UVKSČ se proti takovému zásahu postavil, zatímco jiní, takzvaných v úzovkách jestřáby, když to označení spíše moskevských soudruhů, jeho brežněvovského typu, tak v čele s generálem Václavíkem, ministrem obrany, zásah navrhovali. A teď, abyste měli představu, co se na nás chystalo, tak byla úplná katastrofa. Ten zásah, v akci zásah prostě byl vyčleněný, která byla připravená ke 24. Ano. listopadu, ke spuštění. Bylo vyčleněno přes 10 000 vojáků naší armády, to se dalo všem navýšit, přes 150 tanků, kolová technika, letectvo. Potom existovala akce Norbert, která měla podle jmenných seznamů zatknout 9,5 tisíce podle jmenných seznamů nepřátel režimu. A potom akce Vlna, která měla zajistit zpět vzetí sdělovacích prostředků. Kdyby to bývali spustili, Tak nevím, jak by to dopadlo. To se těžko dá předpokládat, protože kdyby to spustili proti 100 tisícům lidí v ulicích, tak by to byl asi velký masakr a to byl taky jeden z důvodů, proč to nespustili. Protože naši občané vytvořili takový background. To je jako největší zásluha za sametovou revoluci je našich občanů. Jo? To tvrdím. Oni vytvořili
No a takový background v těch ulicích, že úplně ochromený rozhodovací schopnosti. On to říká právě Oskar Krejčí, poradce, někdejší poradce Ladislava Adamce, říká, důležité je, co se nestalo. Podívejte se na fotografie pověšených lidí na kandelábrech v Budapešti 56 nebo hrůzy na stadionu v Chile. V listopadu 89 se v Praze podařilo zabránit krveprolití. Důležitou úlohu v tom sehrály osobnosti jako Hráček nebo Kocáb, říká Oskar Krejčí. Vy jste v té knize čerpal i z pamětí právě, mimo jiné i Oskara Krejčího, nebo lidí z té druhé strany. Můžete jim věřit? To je úplně irelevantní, protože já u toho byl. Oni mi v těch knihách nezdělovali, jak to bylo, ale pouze připomínali data a jména. Jo? Protože já tím, že jsem u toho byl, já jsem měl to štěstí, vlastně, no byla to náhoda, no mohu to být někdo jiný, ale byl jsem u toho zrovna já, takže já jsem to prožíval a z hlavy jsem v podstatě, nebo ty knihy jsem potřeboval na pomoc, jenom uvědomění si dat, jmen a tak a souvislostí, připomenout si je. A pokud tam jsou nějaké interpretace ze strany těch, té protistrany, dejme tomu, těch komunistů. No tak ty jsem samozřejmě bral z rezervou, protože ono se zpětně dá říct cokoliv. Chtěl jsem, nechtěl jsem, tušil jsem, netušil. O tom to není. Já z toho to nečerpám, čerpám pouze z vlastních zkušeností nebo z toho, co jsem tedy zažil, čeho jsem byl přímým aktérem. Takže když jsem například byl na západním vojenském okruhu za generálem Zachariášem, který měl pod sebou 85% pozemních sil Československé lidové armády, obrovský mocný generál, který měl spustit akci zásah, tak jsem si vybavoval naprosto, a dnes si vybavoval naprosto přesně průběh jednání. A v té jeho knize jsem v podstatě ověřoval data a taky jsem si připomínal, jakým způsobem on vlastně nás tehdy vnímal. My jsme tam byli Václavem Klausem. Tomu rozumím. A mě právě zajímá to, protože i na tom křtu té knížky Oskar Krejčí byl, jak se dnes po letech vlastně, jak spolu vycházíte. O to mi jde. Co za těch 30 let, protože ono to může vlastně kopírovat i to, jak se společnost vyrovnává s tím, co tady před 30 lety bylo a co před 30 lety začalo. Jak vlastně k sobě máte dneska... No, ne, to, vztah o tom jde, jistě, jako lidsky, protože... Pro mě, no, samozřejmě to chápu, ale pro mě to zjednodušené tím, že my jsme se 30 let neviděli. Jo. To znamená, že jsme 30 let o sobě nevěděli a po těch 30 letech, když jsem to začal psát, tak jsem si přečet jeho knihy, něco mě tam zaujalo. A taky jsem mu zatelefonoval, sešli jsme se několikrát nad tím. A... Oskar Krejčí mi to zjednodušil tím, že on zůstal na svých původních pozicích. Daleko složitější by bylo, kdyby mi býval vykládal, no já už jsem taky měl toho komunismu dost a tak dále. Já bych říkal, tak toto já teda nevěřím. On zůstal marxistou a říká, vy jste nás tehdy prostě porazili a já jsem udělal maximum pro to, aby udržel socialistický systém. Takže naše setkání bylo podobné setkání dvou boxerů, z nich jeden po 30 letech, že říkal, kdybych ti býval kamaráde, dal tehdy levý hák silnější, tak jsem chodil, tak jsem utratil spousty peněz za květiny na tvůj hrob. Jo. Ale to tím pádem není co řešit, protože my jsme se pro jistotu vyhnuli debatám o pohledu na současnou situaci. Protože tam bychom se opět pustili za sebe. Ale co se týče minulosti, tak se jedná o čistou rekonstrukci těch faktů. Rozumím. Ještě bavili jsme se o těch moskevských trezorech. Ne, možná moskevských, ale možná i na té druhé straně Atlantiku, až se vše otevře. Co ještě nevíme? Tam se to moc neotevře. Tam mám i kapitolu zasahování CIA a Američanů do našich věcí a musím všechny jako tvůrce konspiračních teorií naprosto zklamat. Američané se nezmohli na nic jiného, než na shromažďování informací. Dokonce tam ani nebyly žádné podpůrné finanční toky a nezaznamenal jsem, anebo nebyl jsem schopen identifikovat ani jednoho člověka, který by s ním byl v nějakém jiném kontaktu, než jim podával třeba na ambasádě informace. Jo? Tak tuto úvodní otázku si škrtám. Role velmocí v tom, ale stejně se k tomu dostaneme. Zeptám se vás, zajímavou informaci zveřejnil Český rozhlas Plus nedávno, který informoval o tom, že 12. října 1989 přijel do Prahy bývalý americký prezident Richard Nixon a potkal se s dosluhujícím komunistickým poslancem Evženem Erbanem a ten o tom telefonicky informoval Václava Havla. Věděl jste to?
Tohle jsem nevěděl, to je pro mě nový dneska, ale... Protože on o tom v tom článku neví ani Vladimír Hanzel, ne. Jeden z nejbližších, ne. Proto se ptám, jestli... Kde to říká, kde to píše? Český rozhlas plus... To bych strachal kde, jako? V odkaz na archivy, promiňte, čerpám z článku z Českého rozhlasu plus. A víte, tohle to je takový, no tohle fakt jsem jako nevěděl a můžu říct, že skoro není nic, čeho bych se nedopídil. No mě to zarazilo, ne, protože to je jako naprosto... Ne, to je pro mě nová informace. Zajímavá informace. Ale na pozadí toho, ty neschopnosti Američanů do toho zasáhnout, jakkoliv, je celkem irrelevantní. Tam jsou daleko zajímavější informace o tom, což nevím, jestli víte nebo nevíte, že například už teďko zase na podzim, září, v říjnu, nevím přesně, hlásili se větší poradci, třeba německému velvyslanci, ale i jiným, že 17. listopadu bude na Národní třídě mrtvý student. Jo, to je zajímavý. To hlásili dopředu. No, dva měsíce dopředu, to je zaznamenaný jednak v denních situačních zprávách STB, oni to věděli, oni tam prostě měli svý čubuchaly. Ale je to ověřeno i z dalších jako stran. To nic nemění na situaci. A jak se to vysvětlujete? No, teď se vám to celý vysvětlil. Sověti prostě tenhle ten celý vlastně puč připravovali, včetně mrtvého studenta, ale zároveň je potřeba poznamenat, že tady ovšem veškeré konspirační teorie končí, protože poslední den zaznamenané ingerence Sovětů do našich věcí je právě ten 17. listopad. Pak jim to vypadlo z ruky, oni nasedali do tryskáčů a vrátili se do Moskvy. 17. listopadu tady byl zástupce náčelníka KGB, byli tady další lidi, dokonce sověti generálové, jeden generál, teda Teslenko ve velení zásahu a tak dále. Pak už nebylo nic. Poslední takový jako už měkčí vstup Sovětů se ještě projevil 21. listopadu v pondělí, kdy my jsme se 19. listopadu s Mostem, s Michalem Horáčkem setkali s Adamcem, tam jsme mu vysvětlili, že musí okamžitě do té věci jít, on měl potom schůzku se svými poradci a napsali stanovisko ostře odsuzující zásah na Národní třídě, premiér Adamec. 21. listopadu se ho snažil na zasedání vlády prosadit, ale nepochodil. Jeho ministři ho s tím odmítli, s tím, že navrhují stanovisko právě opačné, podporu zásahu. Adamec opustil zasedačku a teď vám řeknu určitě novinku. Pak tam poslal svého mluvčího Pavla se podívat, co se tam děje a zjistil, že nad tím podporujícím stanoviskem se sklání ministři Adamcovy vlády se sovětskými poradci. Tak tam se snažili ještě jakoby do toho zasáhnout, ale potom už to vypadlo z rukou a já to mohu místo přísežně prohlásit, protože všechny kontakty Sovětů šly přeze mě. Tak já to v té knize popisuju. Takže já vím, jak to bylo a jak vyhrožovali, jak se snažili se dostat do hry a jak jsem je tam prostě nepustil. Mohly existovat ještě i další kanály. To jako nemůžu určovat. No, to jsem se chtěl právě zeptat. Ale neobjevily se. Neobjevily se vůbec žádné další kanály a pokud tady se objeví a ta kniha vyprovokuje anebo otevře ústa ještě dalšímu tedy aktérovi nebo někomu další, kdo si zazpomíná, tak splní svůj účel, protože ta kniha čeká potom na druhé rozšířené vydání. Od té doby, kdy jsem ji vydal, už mi přicházejí další informace, které bych tam býval zařadil. No. Pane Kocáve, pojďme se posunout o 30 let dále do současnosti. 16. listopadu bude velká demonstrace Milion chvilek pro demokracii. Jak vám to hnutí je blízké či vzdálené? Dost často se akcentuje to, že to je taková odpověď, že dost často se s tím identifikují lidé jako před 30 lety. Prostě dát těm politikům vědět, když to řeknu hodně zjednodušeně, co si myslíme. Jak se na to díváte? Tak určitě nepředpokládáte, že já, který jsem byl v občanském fóru a v podstatě jsme pracovali s občanskou nespokojeností nebo neposlušností dokonce, že bych to nyní nějakým způsobem kritizoval. Jo? Já si myslím, že to je projev občanské společnosti, že je dobře, že se do toho mladí dali, že je dobře, že vyjadřují svůj názor kategoricky. Druhá věc je, že Adamec nám tehdy říkal, jo, hoši, kdyby vás bylo 200-300 tisíc.
to už by se začaly věci měnit. Zde se zdá, že nepomůže ani 800 tisíc, že to je úplně naším vládnoucím jedno. No, my, protože ať byli komouši jakýkoliv, tak to byli politici, jo. A prostě nějakou realitu brali a zohledňovali. Ne, jako být politikem neznamená být dobrým. Tak pořád to byly autoritářský. No, a neznamená to být dobrým politikem, jo. Ale brali v úvahu jakoby názor obyvatel, byť třeba, že jim byli zastrašeni, to je jedno. Ale brali v úvahu. Tady se zdá, že uděláte jakoukoliv demonstraci a Babiš a Zeman to prohlásí, že si tam kluci přišli zahrát na kytaru a zaspívat a jedeme dál. A ale... tak zase máte svobodné volby. No, jasně. Tady, tady lidé můžou vyjadřovat svoji vůli. A to... Tak, na tom se ale já jsem chtěl říct jinou věc, ale liší se to od těch našich demonstrací, se to liší, že to není generačně průřezové a to mě trochu mrzí. Oni neoslovují zásadně lidi jakoby z naší skupiny tehdejší. Jo, možná někdo se tam objevil, možná Petr Pidhar tam byl, ale je tady řada jakoby fantastických lidí, kteří jsou schopni ty požadavky, řekněme, eskalovat do více hrozivější polohy, dejme tomu, jo, nebo... Rozumím, trochu vás jakoby mrzí, no, že nepřišli vlastně za, jako... požádat o zkušenosti. Tam někdo, ne o zkušenosti, nebo ani vás nechci říkat jako špatně, ale... Ne, ale že vás třeba ani nepozvou na to, aby člověk mohl něco říct a taky se k tomu vyjádřit. Tak oni si to jakoby jedou generačně uzavřeně, když to my jsme to měli generačně průřezové. Ale to je jenom marginálie, to je jenom... Když... Tak asi není přece Občanské fórum, jo, otevřené... To bylo naprosto otevřené, stran, no, tam bylo otevřené do všech... Od kojenců po nad hrobem. Jinými slovy, tedy vezměme to jinak. Tuto iniciativu maximálně podporuji a kdybych měl co doporučit, tak ať se to generačně otevře. To, ty požadavky na odstoupení premiéra Vítky právě k prezidentu Zemanovi, no. Dopadá to na úrodnou půdu ve smyslu, znovu jsme v době, kde jsou svobodné volby a každý může jít do voleb, každý může být volen. Souhlasíte s tím? No ne, ten argument, že jsme v době svobodných voleb, vůbec nesedí, jo. Protože... Já myslím, že jo. Ne, to ne, právě, to nesedí. Protože ty strany, když jsou voleny, deklarují něco jiného, co pak dělají. A tato vzpoura je proti, do určité míry i proti odchýlení se od těch volebních programů, jo. Já to nechci do hloubky probírat, ale žádná ze zvolených stran nedeklarovala svůj příklad nebo pošilhávání třeba po východních zemích. Žádná nedeklarovala, že bude společně s V4 házet písek do soukolí Evropské unie a že se stane troublemaker. Žádná nedeklarovala, že bude odvolávat, nebo že bude měnit zákon o státní prokuratuře nebo státním zastupitelství a tak dále. Na tom se zatím ještě pracuje pořád. Jo, čili vznikají nové. Dobře, na všem se pracuje, ale ti mladí mají právo na ostražitost, předběžnou ostražitost, jo, a tu projevují. A také nebylo vůbec jasno, do jakého tlaku se dostane premiér ohledně svých nekonečných kauz. Jo? A to je všechno, co nebylo v těch volebních programech. Čili toto nesedí. Jestliže prostě dojde vyhrocení situace tak, jako došlo u nás, tak se prostě lidé mají, a řekl bych, že podle ústavy i musí ozvat. Jo? Takže já bych tam ale ještě dodal jeden požadavek. Bez pochyby, to také na dálku. Ano. Jo, doufám, že mě vyslyší. Měli by zařadit, aby byl urychleně zrušena Vyšehradská čtyřka. To je prostě ten největší mor, který nás mohl potkat. Oni skutečně se tady, to je takové společenství problémů, kde oni skutečně nějakým způsobem se snaží destabilizovat Evropskou unii. Oni to nedělají jakoby přímo, ale dělají to těmi konečnými potížemi, ty jednotlivé státy, výjimkou Slovenska. Jo, Slovensko je na tom dobře. A čím je to Slovensko? Ne, promiňte, no, ale... Slovensko má, ještě poslední věc tomu dodám. A teďko najednou začínají přibírat i země bývalé Jugoslávie, mluví se i o dalších zemích a začíná se to tak trošku spojovat do hranic bývalého sovětských satelitů. Jo? To se velice bojím. No, tak ještě chybí Bulharsko, Rumunsko a jsme doma, že jo? Ještě obnovit dráty na Šumavě, no, a už pomalu si říkám, jo, že máte na mysli. Ne, no. Ale řekněte mi, přece na vyšegrádské spolupráci i Václavu Havlovi dost záleželo. No, když jsem mu taky rozmlouval, ale to byla prostě chyba. Já jsem s ním o tom mluvil
A namítal jsem, já jsem ale neměl takové postavení. Ne, ale, no, promiňte, ale jestli no. To, je to prostě spolupráce států, dnes v Maďarsku, nedávno tam byly volby, v Polsku také byly volby, ti lidé si prostě nějakým způsobem rozhodli, asi mají, nezachytil jsem nějaké tendence, že by někdo chtěl úplně rozbít Evropskou unii, tam tak je to spíš o tom... špatně poslouchal. Člověk se mýlí, člověk občas může špatně poslouchat, ale občas si také myslím, že někdo může v Evropské unii fungovat i na bázi, řekněme, národních států, které prostě spolupracují. A že někdo prostě může mít jiný názor. Tak jestli to, ne, jestli to páta, skutečně není tak. Slyšel jste někdy výraz pátá kolona? Evropská unie nepotřebuje žádný zhluk bývalých socialistických států, kterým téměř na každý požadavek řeknou ne. Já to nechci do hloubky teďko rozebírat. Jo. Kdybych věděl, že na to dojde, tak si připravím přesně argumentaci polskou, argumentaci maďarskou, jo. Naší argumentaci známe. Prostě tuto pátou kolonu je potřeba bez dalšího zrušit a každý z těch států si může vyjádřit své požadavky svobodně sám, protože Evropská unie je svobodné společenství. A jakékoliv náznaky, a právě ty a často někdo říká, Moskva, Brusel srovnává, to je nesmysl. Jo? Moskva nás uplatňovala svůj násilný vliv prostřednictvím armády, když tady jsme se rozhodli, že chceme být součástí rodiny demokratických států a není potřeba vytvářet uvnitř toho společenství pátou kolonu. Řekněte mi ještě poslední věc. Zmínili jsme, nebo vy jste zmínili pana prezidenta. Řekněte mi, ta debata o nástupci, byť je to ještě 3,5 roku vzdálená, o nástupci prezidenta, už by se měl objevit teď nějaký kandidát, profilovat se, vidíte tam teď někoho, kdo vás třeba zaujal? Protože mně tak přijde, že se kolem toho pár men tak trochu jako našlapuje, ale zatím nikdo nic neřekl. Měl by? No to já, tohle tak já neumím. Víte, já jsem se nikdy tak nevěnoval těm kampaním. Jsem byl vždycky zaměřený na takový, řekněme, zahraničně politický segment jako té politiky. Chápu, ale tak prezident. Já nevím, prezident. Kdy, jako, tak možná by měl, ale neumím vám na to nějak odpovědět. Možná, že už by měl někdo říct, že by do toho šel. Že bych ale někoho viděl momentálně. Tak. No tak viděl, ale vím o těch lidech, že zatím zájem neprojevují. Já bych třeba viděl klidně Šimona Pánka třeba. Tak o tom se ale dlouhodobě, no, prezidentská volba, tak mě ptáte, Šimon Pánek. Jestli bych někoho viděl. O tom jde. No, tak třeba Šimona Pánka, ale vím, že on to dlouhodobě jakoby vylučuje a tak dále. No a myslím si, že pokud Zeman myslel vážně ten výrok, že jeho nástupcem by mohl se stát pan Babiš. Ano. On řekl, že by ho volil, tak. No dobře, no tak si to vysvětlujeme jako takové jakoby první vlašťovku, dejme tomu, jo. Tak pak si myslím, že bude muset nastoupit opravdu kandidát jakoby s mohutnou osobní historii politickou. A naprosto, řekl bych, spolehlivý člověk co do orientace. Neměl by to být bývalý komunista. Už těch komunistů bylo v následujících 30 letech dost. A představa, že se nejsme schopni bez těch bývalých komunistů hnout, mě skutečně neklidňuje. No ale tak pak je na místě otázka, kdo má takový starým slovníkem kádrový profil, který splňuje to, co jste říkal. A když jsem vám to říkal? Šimon Pánek, pro vás. No ne, ale našli by se další, ale tak podívejte, to by byla velká chyba, kdybych já teďko tady jmenoval pár osobností. Toho Šimona jsem řekl z toho důvodu, že je tak nezvratný a tak jasný a tak dlouhodobě navrhovaný, jo, že říkám například Šimon. Ale určitě jsou tady další skvělí lidé. Poslední věc. Nemyslíte, že je škoda, když by se kandidovalo proti někomu, že je vždycky lepší jít pro volbu? Protože nejste první, kdo zmiňuje, kdyby Andrej Babiš šel do té volby tak někdo nastoupí. No, jestli jenom, jestli ta, jde o to, jenom, že to je taková defenzíva. Že ta hrozba je příliš velká, jo. Ale ten kandidát, o kterém mluvím, ten silný kandidát, jo, ten by v žádném případě nešel proti, ale prostě by zastával to, co on jakoby razí. A já si myslím, že by to měl být někdo, kdo zvedne eto sametové revoluce. Protože to důležité, co se tehdy stalo, o co nám šlo, to přetrvává. Jo? Kdybyste se ptal na těch 30 let, tak bych vám řekl, že když se kácí les, létají třísky a že prostě
porodní bolesti, znovu zrození demokracie jsou větší, než jsme očekávali, to je pravda. Ale ty základní akcenty zůstávají zachovány. První byl vymanit se z obětí Sovětského svazu, druhý byl porazit komunistický totalitní systém u nás, třetí byl zařadit se do rodiny evropských demokratických států a potom samozřejmě EU a NATO, to už byly věci, které přišly později. Obsahem toho všeho byla taky, nebo obsahovalo taky všechno oblast lidských práv, která by měla být jako důsledně zachována nebo prosazována jak v domácí zahraniční politice a s tím taky souvisí rovnost práva pro všechny, že jo? Bez pochyby. Děkuju vám za rozhovor. Díky. Díky. Naschledanou.